おい、荷車の中を調べろや。Dnes zde se mnou není Maruna, protože je na výletě a nemá čas. Omlouvám se, snad příště. Českou republiku napadly nutrie. Naší zemi tak svitla naděje, že by se do jejího čela mohly dostat nějaké empatické organické bytosti, což by byla příjemná změna. Nutrie jsou přitom řazeny mezi invazivní živočišné druhy. Nicméně ani nutrie by se nejspíš nepodílely na vymáhání lichvářských pohledávek, jako se na nich podílel Radek Vondráček, předseda České poslanecké sněmovny a místopředseda hnutí ANO. V dnešním díle se proto pokusím zodpovědět otázku, zda jsou horší přemnožené nutrie nebo přemnožení exekutoři. Uvidíme. Exekutoři jsou většinou v Evropě chováni v zajetí pod dohledem a jejich počet je přísně regulován. Po vypuštění do volné přírody se totiž velmi brzy přemnoží a podobně jako nutrie začnou ohlodávat vše, na co jejich pacičky a tesáky dosáhnou. Zatímco nutrie může narušit statiku třeba břehu anebo sypaných hrází, takový exekutor vám může sebrat celý dům a časem tak narušit statiku celé společnosti. Do české krajiny byli exekutoři vypuštěni v roce 2001. Před tímto rokem totiž byl v Česku velký problém s vymahatelností pohledávek a tak došlo k uvolnění pravidel v duchu oblíbeného českého hesla ode zdi ke zdi. Pokud před tímto rokem nebylo možné vymoci skoro nic, po tomto roce se vymáhalo všechno a po všech, a to včetně dětí. Trochu to připomíná situaci v Austrálii, kde se jim přemnožili králíci. Aby tento problém vyřešili, zkusili do volné přírody vypustit kočky a lišky. Kočky a lišky ale brzy zjistili, že než se honit za divokými králíky, je mnohem jednodušší zabít třeba koalu, a tak začali decimovat původní australskou faunu. V Česku tak v exekuci nakonec skončil každý desátý člověk a v současnosti je v exekuci zhruba 750 000 lidí, přičemž většina z nich má na krku více než jednu exekuci. A zatímco na malé, drobné dlužníky musí být přísnost, velcí dlužníci, jako je Andrej Babiš, se nemusí bát nikdy a ničeho. Základem úspěchu vzniku nové exekutorské mafie bylo přisátí se na nekonečný generátor drobných dluhů. Třeba dopravní podniky, které odprodávaly své pohledávky za jízdu bez lístků. Pražský dopravní podnik například odprodával tyto své pohledávky za cenu pokuty. A copak z dlužníka za penále a různé poplatky a úroky z úroku vymlátil exekutor, bylo už jen na něm. České dopravní podniky různých měst takto poslali do exekuce třeba tisíce dětí. Na drobných dlužnících pražského dopravního podniku se pásal také třeba exekutorský predátor Tomáš Sokol. A to si jen připomeňme, že toto vše se dělo a děje v zemi, kde velcí dlužníci jako třeba Andrej Babiš pobírají po léta nezákonně dotace a státní aparát toto jejich jednání kryje a brání, jako by snad celá naše země byla v jedné velké exekuci. Když třeba Sokol v nedávném rozhovoru pro Seznam řekl, že příval novodlužníků by z hlediska exekucí nemusel být tak velký, pokud se budou chovat racionálně, ale pokud se nechovají racionálně, je to prý podobné, jako když běhnete na červenou do křižovatky, nemůžete vyčítat autu, že vás zajede. Pak je k tomu třeba dodat, že náš problém je, že systém funguje tak, že chodce pod kola aut strká či přímo hází, snaží se maskovat, kdy je vlastně na semaforu zelená a kdy červená, a snaží se vytvářet podmínky takovým způsobem, aby se v nich onen nebohý chodec pokud možno utopil. Lidé se nikdy nechovali a nebudou chovat racionálně. To je jen taková neoliberální berlička, jak učinit každého osobně odpovědným za chyby systému a jak předstírat, že třeba jednotlivec versus společnost typu Home Credit jsou dvě stejně silné strany sporu.
jenomže nejsou. Jiným typem biznisu, který u nás rozkvetl díky uvolněným exekucím, jsou právě půjčky. Ty byly celá léta postaveny na systému nepřehledných smluvních podmínek, vysokých úrocích, penále a dále úrocích z penále. Na konci celého procesu pak čekala rozhodce a dále pak exekutor. Z původní půjčky 10 000 třeba na rozbitou ledničku narostl dluh do výše, kdy na konci člověk neměl ani ledničku, ani byt nebo dům. Rozhodčí doložky byly specialitou prakticky všech nebankovních půjček. Dlužník se při sjednání půjčky zavázal, že případný spor nebude rozhodovat nezávislý soud, ale rozhodce, kterého vybrala úvěrová společnost. Nepřekvapí, že rozhodci následně rozhodovali vždy ve prospěch úvěrových společností a vždy v neprospěch dlužníků. Rozhodčí doložky fakticky lidem sebrali naději na jakékoliv spravedlivé zacházení. Za neplatné přitom rozhodčí doložky označilo už v roce 2011 nejvyšší soud. Trvalo však celá léta, než nebankovní společnosti přestaly tento systém využívat a než přestaly na základě těchto rozhodčích nálezů uvrhávat lidi do exekucí. Třeba takový Home Credit s tím přestal teprve v minulém roce, v roce 2020. Stejně jako si tyto společnosti vybírali a vybírají své rozhodce, vybírají si také své exekutory. Díky neexistující teritorialitě pak jeden exekutor pro jednu společnost může vymáhat dluhy po celé zemi. Dlužník z Krnova se tak má třeba bránit exekutorovi, který sídlí v Karlových Varech, a sama vzdálenost je pak překážkou pro účinnou obranu. V tomto, dodejme, se čeští exekutoři velmi liší od nutrií. Nutrie se totiž příliš nevzdalují od své nory a obvykle operují ve vzdálenosti v okruhu 180 metrů okolo ní. Nutrie také velmi špatně snáší zimu, která decimuje jejich populaci. Bohužel toto se exekutorů netýká a výkyvy teplot jsou jim víceméně jedno. Zpátky exekucím. Náhle uvolněný exekuční biznis podněcoval vymýšlení nových produktů a půjček, které se utápěly v nepřehledné změti podmínek. Exekuce, která měla být původně řešením vymahatelnosti pohledávek, se sama stala cílem. Společnosti půjčovaly proto, aby lidi dostali do dluhu, následně do exekuce, aby mohli zabavit jejich majetek. Proto je český venkov po léta vytapetován nabídkami různých nebankovních společností, které nabízejí zdánlivě výhodné půjčky. Venkov je totiž ideální působiště, kde skoro každý má vlastní nemovitost. Cílem je tady člověku půjčit, dostat do dluhu, sebrat mu dům a ten následně prodat. V Česku tak vznikl ekosystém, který buď podněcoval k zadlužování, anebo čekal na kohokoliv v problémech, aby mu následně půjčil pár tisíc korun a sebral mu všechno. Tento systém ožebračil 100 000 lidí a z jejich peněz pak platil politiky, aby ve veřejném prostoru šířili étos o osobní odpovědnosti, nutnosti splácet každý drobný dluh a přísnosti na všechny. Součástí tohoto systému, jak zjistili Hospodářské noviny, je také Radek Vondráček, předseda poslanecké sněmovny a tedy třetí nejvyšší ústavní činitel v zemi. Ten pro bandu odsouzených lichvářů vymáhal peníze od těch, kteří se dostali do jejich spárů. Připravil tak o dům třeba ženu, která si půjčila 180 tisíc, aby po ní následně vymáhali takřka 900 tisíc korun. Vondráček sepsal návrh exekuci, kdy o vině této ženy rozhodl soukromý rozhodce, kterým byl další lokální politik hnutí ANO, Jiří Bílek. Exekutorská mafie je z politiky velmi těsně a dlouhodobě provázána. V prezidentské kampani se zařádění exekutorů a úvěrových firem stavil třeba Miloš Zeman, který odmítal jakékoliv návrhy na možné odpouštění dluhů. Exekutoři se mu samozřejmě odvděčili, a to finanční podporou jeho kampaně. Exekutorský biznis dnes v Česku drží při životě především poslanci ODS, hnutí ANO a část poslanců SPD, kteří blokují všechny návrhy na poličtění tohoto systému. Tyto návrhy se v poslední době týkaly především zajištění teritoriality exekutorů, tedy aby každý exekutor působil pouze lokálně a ne po celé republice, aby tedy fungoval podobně jako zmíněné nutrie. Jiné návrhy se týkaly třeba snížení odměn exekutorů, anebo aby o jednom
dlužníkovi rozhodoval pouze jeden exekutor. Aby se tedy nestávalo to, co se děje dnes běžně, když má člověk více exekucí, tak je má u různých exekutorů a každému musí platit zvlášť navíc všechny poplatky. Jiným návrhem bylo třeba milostivé léto. Každopádně nic toho neprošlo a všechno zablokovali poslanci ODS a ANO. V hnutí ANO je to pak především Strejda Faltýnek, který se dlouhodobě bije za zájmy exekutorské mafie, k níž má osobně velmi blízko. Ostatně jeden z velkých českých exekutorů a Dalimil Míko opakovaně štědře sponzoroval hnutí ANO. Pokud byla 90. léta symbolem privatizace, kdy si hrstka vyvolených rozebrala veřejné statky, pak 0. léta odstartovala ožebračování tzv. Obyčejných lidí, kdy je v rámci exekucí obírala o jejich drobné soukromé majetky. Vznikl tak systém, který připravil lidi o střechu nad hlavou, a to za velmi efektivní asistence českého státu. Celý tento systém se pak opírá o ideologii, podle níž je každý bezvýhradně odpovědný sám za sebe a za každé pochybení nese osobní odpovědnost, když zcela záměrně přehlíží skutečnost, že to není žádný férový svět, ale systém, v níž na jedné straně stojí osamocený člověk proti regulérní mafii. Ta je tvořena úvěrovými společnostmi, jejich marketingem, nepřehlednými podmínkami, jejich obchodníky a dále spřátelenými rozhodci, advokátními společnostmi a exekutory. Tihle všichni stojí na jedné straně a na druhé straně stojí člověk, který si půjčil pár tisíc na pračku nebo na předražený hrnce. Celý tento systém exekucí pak vylučuje obrovskou část společnosti do šedé zóny, v níž je v podstatě nucena pracovat na černo, aby se nějak uživila. Vytváří z nich dluhové nevolníky, otroky bez naděje, že by se jejich situace kdy mohla zlepšit, protože neustále pouze splácí úroky a úroky z úroků nebo penále, bez naděje na to, že by kdy mohli splatit samotnou podstatu dluhu. Čeští politici pak dělají všechno proto, aby tento systém vytrval co nejdéle. Podobně jako před léty bránili jiný mor, který ničil česká města a české vesnice, a to byly proherní automaty. Exekuce přitom po celá léta dopadaly také na děti. Ať už se jednalo o zmíněné vymáhání pokut dopravních podniků, nebo případy, kdy třeba rodiče za děti neplatili takzvané popelnice, nebo si na děti vzali smlouvy u mobilních operátorů, které neplatili. Města pak dlouhodobě vymáhaly poplatky za popelnice třeba po dětech z dětských domovů, kdy na děti po dosažení plnoletosti čekal jako dárek exekutor. Návrh na exekuci dětí však podávali právě města, obce, dopravní podniky nebo mobilní operátoři. Exekutorská mentalita je prorostla jako rakovina celou společností, kdy všichni jsou kryti zákonem. Každý tak postupuje podle práva a nikomu tedy není možné nic vyčíst, byť jsou pak výsledkem zničené životy a nespravedlnost. Teprve v takovém systému pak může Vondráček zcela klidně Hospodářským novinám říct, že moje kancelář nikdy neměla žádné kárné provinění, vždy jsme fungovali v souladu s legislativou, nebo advokát poskytuje právní službu a ta byla v pořádku. Místo, aby se Vondráček sebral a podobně jako Dominik Feri se kanálem odplazil třeba někam do kolonie nutrií. Z toho všeho pak žije v Česku několik největších exekutorů a největších právních kanceláří. Tato mafie v oblecích s tituly a vybraným vkusem i chováním. Podle toho je dokážeme odlišit třeba od nutrií. Na druhou stranu o žádné nutrii nelze říct, že by kdy někomu sebrala dům, jako to naopak lze říct o předsedovi České poslanecké sněmovny. Celý český systém exekucí se však opírá o jakýsi národní požadavek zajištění naprosté přísnosti na všechny, aby žádná chyba nebyla nikdy odpuštěna a každý prohřešek byl okamžitě potrestán, což vytváří ze země jakýsi specifický gulag, v němž všichni permanentně sledují všechny a čekají, kdy, kdo a kde udělá chybu, již by bylo možné co nejpřísněji potrestat. Jisté je, že exekutorský biznis by si zasloužil polidštit, a to alespoň na úroveň nutrií. Tak zar příště, a pokud někde potkáte exekutora, nekrmte ho.